navštívil město Cheb Hitler, tak ještě hotel Victoria mu byl ukazován jakožto takový pomník toho odboje nebo boje sudetoněmecké strany proti československým orgánům. Oni ho provedli tou rozstřílenou budovou. Můžeme i zmínit to, že sloužili často u ponorkového loďstva, což byla služba, kterou málo kdo chtěl absolvovat, protože to bylo velmi nebezpečné. Opravdu velká přesila sudetských Němců přepadla tamní četnickou stanici a zahynuli tam 4 československí četníci. V roce 2018 si připomínáme celou řadu historických událostí, které se odehrály v letech končících pro mnohé magickou osmičkou. V moderních dějinách to jsou vznik Československa v říjnu 1918, komunistický převrat v únoru 1948, invaze vojsk Varšavské smlouvy do Československa v srpnu 1968 nebo podpis Mnichovské dohody na konci září roku 1938. A právě tragickým událostem zlomového září roku 1938, které stály život několika lidí, se dnes budeme věnovat. Vraťme se ale trochu zpátky v čase. Už od jara toho roku se pomalu stupňovala agrese ze strany nacistického Německa a její páté kolony, takzvané sudetoněmecké strany, kterou reprezentovali Konrad Henlein a Karl Hermann Frank. První jmenovaný vydává po dohodě s Adolfem Hitlerem soubor požadavků s názvem Karlovarský program, kde se dožaduje splnění 8 bodů ve prospěch údajně utlačovaných německých obyvatel, žijících v česko-německém příhraničí. Například svoboda přiznání se k německé národnosti a připojení se k německému světovému názoru. Avšak cílem ani jednoho z nich nebylo řešení sudetoněmecké národnostní otázky, nýbrž rozvrat československého státu a jeho úplné ovládnutí. Snahy Německa vyvrcholily ve dnech 5. až 12. září, kdy v Norimberku probíhal 10. sjezd NSDAP, který byl spouštěčem krvavých událostí v česko-německém pohraničí. 10. září přišel vlastně z Norimberka takový, říkalo se tomu akční rozkaz jednotlivým krajským organizacím nebo okresním organizacím sudetoněmecké strany, a tento rozkaz vlastně měl vyvolat demonstrace a provokace vůči orgánům československé státní správy. Zároveň byl vydán příkaz, aby všichni ti správní Němci poslouchali 12. září roku 1938 Hitlerův projev, který byl pronesen právě na zmíněném norimberském sjezdu. A v tomto projevu Hitler opravdu velmi ošklivými slovy a plamenými a agresivními slovy napadal Československo a hovořil o tom, že bude samozřejmě hájit zájmy svých soukmenovců do poslední kapky krve a dechu a tak dále a tak dále. Erinnern an diesen denkwürdigen Parteitag des dritten Jahres der nationalsozialistischen Revolution. Po slavném burcujícím projevu prvního muže Německé říše se v Chebu sešli asi 4000 sfanatizovaných Henleinovců, kteří prošli v několika proudech městem. Uvádí se, že během demonstrací zlikvidovali asi 38 českých a židovských obchodů. A to jen v Chebu. Násilnosti v těchto dnech vypukly také například v Habartově, Vejprtech nebo Bůhlavě a v celých Sudetech. Můžeme si říct, že vlastně ve dnech 12. a 13. září jenom na československé straně se uvádí, že bylo 13 mrtvých, tuším, že 16 zraněných a asi 43 do říše odvlečených československých občanů. Jeden z takových nejošklivějších incidentů nebo nejznámějších proběhl právě v Habartově, kdy opravdu velká přesila sudetských Němců přepadla tamní četnickou stanici a zahynuli tam 4 českoslovenští četníci. V Chebu se 13. září už od ranních hodin pohybovaly stovky sfanatizovaných henleinovců a napadaly příslušníky československých orgánů, policisty, četníky, strážníky i finanční stráž. Již během dopoledne dorazilo z Plzně asi 60 policistů jako posila, kterou následoval ještě oddíl vojáků. Disponoval lehkými tanky a obrněnými vozy. Ty se hrály následně 14. září poměrně zásadní roli při útoku na místní centrálu sudetoněmecké strany, která se nacházela v hotelu Victoria. Ten stál nedaleko dnešního chebského nádraží. V jeho blízkosti stávala budova hotelu Velcel. V těchto dvou hotelích se představitelé sudetoněmecké strany 14. září zabarikádovali a čekali na útok československých jednotek. Ten byl spuštěn pozdě odpoledne, uvádí se kolem 6:30. Němci s tím samozřejmě počítali a spustili palbu z kulometů a pušek. Z dochovaných policejních hlášení tohoto krvavého dne vyplývá, že chebští četníci byli ve skutečné nouzi. Cheb je přepaden, pošlete posilu, zde se střílí. Strana sudetoněmecká partaj přepadla město, policie se brání, nutné vojenskou posilu. Policie je napadena, střílí se z kulometů, jsme všichni ohroženi. Žádáme vojenskou pomoc, depeše nemůžeme brát.
Jsme ve tmě, kulky nám létají nad hlavou, potřebujeme nutně vojenskou pomoc. Přestřelka stála život 6 lidí. Headlinovci při svém běsnění zabili nejen strážníka Jana Klenera, ale také železničáře Emanuela Bláhu a Václava Fejčka, kteří těžce zraněnému Klenerovi šli na pomoc. Paradoxní je, že při své zběsilé palbě zabili i své 3 soukmenovce, údajně mezi nimi i jednu ženu. Po dobití obou hotelů téhož večera byly na místě nalezeny jen zbraně, munice a jeden pracovník sudetoněmecké partaje. Ostatní pučisté utekli. Z Aše do nedalekého Selbu utekl i Konrad Henlein z obavy ze zatčení. Triumfálně se vrací až po boku Adolfa Hitlera na začátku října po podpisu Mnichovské dohody. V Chebu a vlastně celých Sudetech jej vítali nadšeně desítky tisíc lidí. Je zajímavé možná ještě uvést, když 3. října po Mnichovské konferenci navštívil město Cheb Hitler, tak ještě hotel Victoria mu byl ukazován jakožto takový pomník toho odboje nebo boje sudetoněmecké strany proti československým orgánům. Oni ho provedli tou rozstřílenou budovou. Je to paradoxní, že to bylo de facto 3 týdny po boji a oni, vlastně ti představitelé sudetoněmecké strany, to všechno nechali tak, jak to toho 14. září proběhlo, aby to mohli Hitlerovi ukázat. Po anšlusu Rakouska na jaře téhož roku je tak Hitler úspěšný i v Sudetech. Branné posily jsou stahovány, desítky tisíc Čechoslováků prchají před nacisty do vnitrozemí. Na německé příslušníky zachráněné před vykonstruovaným útlakem mladého československého státu ale nečekala záchrana, jakou si představovali. Z okupovaných Sudet vznikla takzvaná Říšská župa a všichni muži, na které se vztahovala branná povinnost, museli nastoupit do Wehrmachtu. Oni si asi neuvědomovali, když v těch 30. letech tak brojili proti Československu, co je může čekat, když se tak radostně vrátí do říše. A oni, jelikož byli sami pokládáni těmi původními Němci z Německa za takové, dejme tomu, Němce druhé kategorie, tak byli následně za druhé světové války nasazováni na frontách na ty nejhorší úseky, nebo třeba můžeme i zmínit to, že sloužili často u ponorkového loďstva, což byla služba, kterou málo kdo chtěl absolvovat, protože to bylo velmi nebezpečné, velmi riskantní a nemuselo dojít ani ke střetu s nepřítelem. Těch ponorek to opravdu bylo hodně, hodně o život. Vztahy obou národů poznamenaly na dlouhé roky i události kolem násilného odsunu sudetských Němců po válce. Jak dalece bylo takové konání spravedlivé či nespravedlivé, necháme na vás. Vztahy historicky blízkých zemí se dnes naštěstí prohlubují na všech úrovních.